Bravo!
Pojď tam odzad! A je kapra! Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď! Pojď, pojď! Pojď, pojď!
si děláš prdele? Já staru taky, co tam je to červená, Zpracovat.
pojďte ještě sem, vole, pojďte jim dát budo. Se podne, kam tam ještě tam viděla. Pojďte, minu nestavím jasno. Pojďte, pojďte. Nosítka, ne, vole. Nemají nosítka, vole. Nesíš, že, vole. Nemají nosítka připravený, to je díra, vole. Jamba zaspuje, ne. Kluci budou rozehrávat, hej. Rozehrávají přívák, jo. A my půl hrajem, jo. Máme čas. Přistali jsme, pojďte furt! Kde si dáte, vole? Pojďte hrát, pojďte hrát! Vedu to! Tam! Sám, sám, sám! Hej, hej, hej! Venco, venco! Tady jsou dva! Dej dlouhé! Pojďte tam, pojďte zatím, zatím!
dával ten babo tady ten na mikrofon. Hej, bradej, pamatuj se, vole. Rozhodčí! Tam jenom ne, už to,
mít vůbec. Jo, nevadí, dobře. Jedna cíla, to chytne. Ještě pět minut, počkej! Je vole! Ještě to máme, jo? Pojďte to, nebolí, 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 nebolí! Nebolí, vole! Máme my, pojď! Máme už je! Hej, Pepčo! Halo! Tam, tam! Pašo? Bravo, Bobby, bravo! Nejde! Chlastali a probrali se až druhý poločas, ty vole. Poslouchej, dej si ještě pivo, vole, jo? A co je to? Slušnej. Co? To jsem mám poslal, nebo co? Zaplatí, jo. Slušnej. Ty jsi buď klidu. Ty jsi hrozný bolest, ty vole. Nejsem. Tak co jsem ty? Já bych to kultura, nebo co ty? Co je to, máš už to posrát? Ne, ty si nedal v tom kudovo. To se musí posadit ještě v tom kudovo. Bohužel, vole. To už píču, co se nedalo. To je platin rozhodčí hráči. Co? Komu nadáváš? Pojď. Já se s tebou bavím slušně. Já se s tebou bavím slušně, vole, jsem se kudovo. Klidni se, vole. Já se slušně, ty vole. Slušně, ty vole. Který voláš na maják, teď mě mám rád, bo. Ale to bez jde, jak jsem se mám říct, bo. Teď jí rozejdi to, ale pojď ti zále zraky bolet, ty bo. Ty hoši, já to mě sereš, že si myslíte, že mi to nebude. Jako na maják, ty bo. Jako pomolí vám je to, jo. Jsi měl na bránu. Na bránu. Luči, dobré, jo. Pojď, Pepi, vole, to tvoje! Já se nepíjám. Ale po sebe platím tu piči, jo. Takže to byste vrátili, vole. Jdem se jednu, jdu ti vrátili. Jdu po sebe piči. Nebo by mě měl, než to nás vedne. To má po zemu, ne. Myslím. Chytne, vole, je to bůh, je to tyči, vole. Už je pro to, to je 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 to,
už tam šel předem, už se nestavili. Po zemi, teď tě to po zemi. Už tam šel předem, už se nestavili. Po Leduj to, skáče dřív. Hej, běhá dřív, ještě vole, škopné do píči. Ustabilitý tě až vykopal, vole. No, když dáš gole, to nemusí dát, když je dát. První nedal, ne? První nedal, on už tam byl, vole, dávno. Jo! No, to je posranej! Jo! Dobře, dobře, mladej, vole, ten je prvý, ale ten je z toho posranej, to je jasný. Překopni to! Jak čumí, vole. To je dobře, překopne! A právě proto to bude hlačí. Ano! Dobře! Víte to, víte, ale jo, to vole.
No protože jste říkali, že to je ještě komple, tak to tlačil. Já si jen, tak to tlačil dolů. Přesně, je vole. A měli jsme pravdu. Po zemi, doprava. Jo! Jo, vole! Zase se hnul do vanzí. Dobrej fej! Vagy! Vagy! Je to tvoje! Jo, to je to kutnec. Pepo, počkej si na ně, jo? Pino, je zkušenej, počkej si! Upadá do prostě. A kopne, vedle, kopne! Kopne vedle, půl metru vedle. To tam oni doběhne, ty vole. Ondro, pohodě po zemi. Nemůžeš jít zazná. Pojď dálo, hlavu nahoru, pojď dát gola. Stačí, vole, musím nejde. Tam hezky. To dneska bude do půlnoci, ty vole. Půjď to nedělat, vole. Hovno, tohle to nedělá. Ten to zakopne, vole. Grivi, to že budeš kopat. Vrátěš dál, vole. Vy myslí píčovinu, no? Zjemno, růžek a gol? Jo, to jde vedle! Hej, to je, ty vole, to nebudem vole ještě hodiny. Ne, ještě můžeš to být jednou. Můžeš to být jednou, ale... Pojď, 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 trefit ránu, pojď, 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 jo, a to už to vyhrávají. Pak je chtějí, no, to bude podporu. Ty jsi to trefil. Sami mladí, takže se musíte vyhodnout. No, právě. Jo! Musel žít, vole! Maráde! Musel bych to dej! Hovno, hejme se dřív, než topne, vole! Teď to po zemi! O píču, vole! Nech to opakovat, ne ještě! Ještě máme šanci. Metr vedle ní podáš, ještě pojď. Ředitel to zakopne, vole. Už to nešel někdo jde, vole. Ty by byl to nějak. Překopne ředitel. Ředitel, vole! Ředitel, vole!
Je vidět, že to zničilo. Máně, vole, tu napál. Po zemi! Jo! A zase se nudí, vole, škopnu, vole! A tak je! A ty jsi kdo? Jdi do, teď to nebude. Ale první nebyl vole. Pojď, Magy, je to tvoje! Ty jsi máš, jo? Ale ono. Já taky. Do strany můžeš. Svešel ty kafe, jadro. To, aby si služil tu. Do strany můžeš. A ten už kopal, rozhočí, brankář musí, ne? Ten už kopal. Není to, můžeš to, můžeš. Můžeš na hloupě, na hloupě. No, mají na hloupě, na hloupě, můžeš to. Čes! Já máš chvíli po zemi, nemá. Neříkej tomu to, toho je on, že mu teď toho je v hlavě. A včera byl na Slávě. To taky už za to staré, to je hlavně to, co už je. Kukuj to stavu toho Jemčáka. Včera nejlepší. A oni jedou pak vstát a vidíš to mají. S prkou kouhnem taky jsi musel jít domů na zápas. Pak zpátky zase. Ale posluhuj mi. Další goly. No. A když vole dneska stali jsme, tak hrál jak kůz, ale góla nedal. Píjek. Síva hlava. No jasně. Jo. To funguje. A oni píjou a jako vystal bude dřív a zápasit. Jo! Vadí, to by blíž. Pozadu, kluci, pozadu. Pak jdeš ty? Ne. Jo, chytneš, to je jasný. Tam on to překopne. Podívej, vole, jdi před kolik. Hrlej! Tam ty krávo, letička, tak ti dobrá, vole, ty skuvere, vole. Máme dva body, vole, jo! Jedeme, kry, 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 Kamo, hezou mi dal.